pustíte u další epizody, pojďme hrát Gnomory! Díval jsem se na net, asi už zhruba vím, jakým způsobem fungují tyhle ty věci, i když ne zrovna tady tyhle ty samostatně fungující pasti, ale ostatní technika. Můžu to asi odpauzovat, doufám, že jsem něco nechtěl, když jsem naposledy hrál. To bylo špatně. Tady dva bojují. Z čeho to udělali? Z bronzu! Z bronzu udělali tady ten zvonek. Dobrý. Bronzu je evidentně hodně. Jo, pořád se přerušuje nějaká práce, a nevím která. Má to všechno nahrazený? To se nějak... Začíná být. Já bych řekl, že skoro všechno je nahrazený, to je skvělý. Tak jo, na čem pracujete teď? Všichni pracují evidentně na sběru. Tady je to všechno vyměněné. Tady se to běhá rychle, já to nemáme rychle, že? Všichni na evidentně už pracují ve svých vlastních oborech, jak se tak vám. Proč se nedodělává tohle? Protože nikdo asi nestíhá. Přinášejí nahoru věci ani tak moc ne. Tady jsem viděl někoho, že se nudí. Musím jít ten zálo. Ty ambasadoři, diplomaté. To je zajímavé. Proč tady to se nechce dokončit? Co je tady to za skladiště? Munice. Jo, tady to zase přerušili. Nebylo tady ještě na jednom místě něco podobného? Jo, kde se pracuje. Myslím, že dělali uhlí do zásoby. Takže tady to je co? Napisat z blok floor. Takže hop, terrain replace floor. Zapisla z úhlí blok. Jo, uhni kamaráde. Tak kdy to tady někdo dodělal? No, ale už to někdo jde udělat, schválně si ho stíhne. Jedu, kdo tam jde do prčic, proč to trvá tak dlouho? Tomu dotyčnému. Je to úplně... Nebo to asi bylo označený celý, jak kdy tam jde makat, protože se to přerušilo. Jaký možnost? Jo, to je ono. Hop. Tak, prosím. Za chvilku zbyde už jen jedno, tohle to je políčko, myslím. Teď. Tak, už jde tady to... Ne, neudělá. Nemůže najít cestu, jak to, že nemůže najít cestu k tomuhle? A, už to dodělali. Halleluja. Tak jo, všude. Jinde by to mělo být hotový. Je to tak? Takže já to začnu předělávat tady. Ještě někde potřebuju, i když to asi nepoznám. Tady to bude na chvilku nefunkční. Tak, ještě jedno políčko, to zvládnete snad. Tak. Můžu dát tohle na výměnu. Tak. Kde ještě jinde je potřeba to vyměnit? Myslím, že tady už je to všude. Jo. Kolik je tamhle věcí? Každopádně pravím. Clean floor. Uklidte to, prosím. Díky. Jak vám se chutí dělat clean floor tady na všecko, protože to nějak zvlášť moc nenosí.
Tak jo, to byla jedna věc. Podlaha je hotová, ještě tady bude podlaha. Kde ještě? Tady bych mohl začít na tohle. Chodí sem nic? Někdo si šel pro nějaký kus výbavy? O, helme se, tady udělali konečně zbroje. Malachitová helmice. A dobře udělaná. Už jsem udělal zbroj z... celý asi. Tady to někdo rozpracoval a nedodělal. Co tady někdo leather straps? Ah, beer leather strap, jedy. Tak se na to podíváme u zbrojaře. Co já jsem vlastně udělal z té ocely? Co všechno ještě udělat? Mám tři. Green. A to bych udělal armor plate, jsou dva. To bych udělal grid, tady to dělal, to bylo takový jeden. Steel. A jo, počkáte, vlastně se to dělá dobře. Tady je to hook. Aspoň myslím, že je to tam hook. Barrel is trap, aspoň. Steel grief. A jednu rukavici. Nebo ne, já si počkám, třeba to ještě předělají. Všichni makají? Jenže tady nikdo nenosí. Předělají materiály. Je to, co se chtěl něco podívat? Ne, dobrý. Tady to jsem původně chtěl mít z olova. Ale nakonec jsem se rozhodl, že to nebude zo... O, já tady mám ořádek navíc, to je špatný. Ještě proč tady mám tři, to mi vážně chybí tři. Tady jeden řádek navíc. No, já ten cín tolik nepotřebuju. Ale chtěl jsem tady mít olovo na zdi. A rozhodl jsem se, že místo olova na zdi, protože olovo je docela vzácně, ještě žádný nemáme, co já vím. Tak na zdi použiju, udělám je mechanicky a udělám je z mědi, ale nevím, jestli můžu udělat mechanicky zdi. Takže co tady je? To ne. Wow. Celový. Tady to chci mít údajně z ocely. Protože těch ocelových typů tam moc není. Build mechanism. Mechanical wall. Když bych nějaký měl. Můžu ho někde postavit. Ani nevím, jestli mám vynalezený. To mi říká, že ne. Mechanism base? Mechanical wall! Mám to tady, mám tady spoustu nových věcí. A flintlock! Flintlocková pistole, to je bambitka. Můžu dělat bambitky! Jej. O, už můžu dělat ten blunderbuss, to je dobrý. To je hodně dobrý, za to jsem rád. Takže to konečně dodělejte. Ježišmarja. Cancel. Kdyby náhodou to neudělali z blbých těch, tak z tohohle. Pracujte. Flintlock pistole, barrel a stock. Hač. Klikni se. Díky. Copper. 210 bronzů. Aspoň nový 5.
Takže co všechno nemám? Liver tady je. Gearbox. Axel tady není. Ne, to tady je, dobrý. Liver tež. Mechanický stěny. Kolik jich budu potřebovat? Windmill blade. Ne, to je dřevo, to je úplně fuguje jaký, jo. Tohle fajn. Těch prosím aspoň 5. Pla... Jo, háč už má. To budu potřebovat na... To je propadlo v podstatě. Tak, flintlock potřebuji varovat. Tak... Kdy to vynalezlo, pro boha? Ne, to jsem nechtěl. Ach jo. Tak. Aha, zrovna teď někdy, já jsem si toho prostě ani nevšiml. Tak, co máme tady nový? Screw, šroubek. 5, prosím. Spike, spring, rozměr. Já někdo používá to sami. Jsem se řekl, že mám tolik železa najednou. Ne, tolik železa vážně nemám. Ale mám hodně bronzu! Čeho tady? Z oranžovníku. Vlastně kolik já mám celkově těch těch? Co dělám víc? A fajn. Dělám 3, podívám se na papír. Co tam? Já myslím, že tam jsou 3. Jeden, co má v každé ruce 2 pistole. Ten měl mít primárním. Ne? Dvě pistole, jo. Na dálku jsou dvě pistole. Pak další postava pistole a meč. A další postava... Pistola štít, takže celkově 3, což mi akorát vychází. Puška je jenom jedna, protože tam není, že nejsou žádný kombinace, takže tam není co řešit. Můžete pracovat. Takže... No to jo, že... Kde je ten náš novej? To nebyl on. Ten nejnovější gnomát. G. G, C, F, G. Vis. Tady je skladivé. Jo, oni pro něco šli. Zajímavé, že tady nejsou někde předělení a přitom cestou spolu bojovali. Skinnery. Tady se železnou zbroj jako jediný. No. Na těch pastí tady. Budeme potřebovat nové suroviny. A tady už měli tohle. Se tohle build mechanism copper blade trap.
Dobře, a tamhle taky copper blade. Takže build, mechanism. Blade trap. Doufám, že se o to sami nezabijí. Tak, si přemýšlím, jak tady udělám vstup do podzemí. Přemýšlím usilovně. Jsi tady takhle dvakrát? Je tu tady někde, že by chybělo políčko? Tady chybí podlaha? Takže začnu kopat směrem dolů. Jej. Terrain tick. Tak a ty půjdou do nebezpečných prostranství, až do minus sedmičky či kolikati. Bohem kytička. Tak jo, začneme. Až někdo začne kovat, haleluja. Hájeme se. Jsme něco našli, ups. Ty další schody dolů, třeba tady. To jsem dělal blbě. Spatřená je štěrka. Utíká. Umírá hladem asi. Zdrhala. Nikdo ani neutočí. Pořád. Jsem říkal, nikdo ani neutočí. Nechybejt. Zahnali. Se má železnou helmu, helme se, takže náš kušník má železnou helmu. Dobrý vědět. Bych chtěl, aby tady ty pasti byly hotové. A myslím, že jsem si v hlavě vytvořil, překvapivě v hlavě, nový ty pasti. Já. Tady ty pochodně bych mohl dát vejš, aby se tam vydali další pasti toho typu. Kolik bude potřeba. No, bude na to víc. Takže tady dám deconstruct tady u těch dvou věcí. A udělám to bobby, udělám to větší. Vlastně to nebude fungovat, to jsem si to uvědomil. Protože ono to evidentně funguje na jednu úroveň. Jo, takže tady to zruším. To by pak nefungovalo. Já se ty nemoci se zbavím, to už je čtvrtý týden nemocný. Ne. Tady je to už hotový. Takže... Terrain. Explore. Moje. Tak.
To já nevím, jak to tady bylo. Tady od toho jedno políčko dolů. Není to divný? Tady jsou to dvě políčka vpředu. Tak by to měly být ty dvě políčka vzadu, aby to bylo symetrický, což není. Teď už je. Dvě tady. Takže dvě políčka by vždycky byly. A nahoře taky dvě políčka, tady tohle. Tady tři políčka celkově. Takhle. Ještě jdu dělat pochodně. Teď to najít. Torč. Ani torč. Tak. Terrain. Build wall. Build. Terrain wall. Dead. Línie evidentně dost. Doufám, že se vám nezaseknu. Tak asi by neměli. Terrain replaced for dirt. Další tu mám. Terrain replaced for dirt. To mě zajímalo, proč oni tady nezbírají nic. Ne, kurva už. Tak, cokoliv mám hodnotu. To vůbec není špatný. 200 tisíc. Tady se dělal něco železného. Kolik mám železa? Jedno. To moc momentálně moc neudělám. Grief potřebuje dvě, já jsem měl tři. Cože? Grief potřebuje dvě? Proč já mám grief? Proč nemám gauntlet? Aha, já jsem se spletl, to je dobrý vidět. Takže... Já jsem nějaký Pauldron asi ne, co? Chce dvě. Každopádně prosím, železnou ocelovou rukavici. Doufám, že jsem tam dal. Proč on chodí spát sem? On nemá nahoře? Že bych mu zapomněl zadat. Aha, to taky možná. Dobře, dobře, perdo. Hop. Flo. Skinnery má dvě, to je správně. To má dvě, to je taky správně. Nikdo jiný by neměl vlastně být. Hum má dvě, proč má hum? His má dvě, proč má his? Flo. To se podívám. Ne? Tohle už není tvoje. Teď ještě posunu nahoru. Teď ty další. Jo, ještě bych tady mohl postavit tu postavu, že? Přemočené. Powerpost. A ne powerpost. Hop, tak. Č
Chtěl by to mít vždycky aspoň jednu připravený. Hyena 2, hum má 2, kazlebým ledám má 2. Proč? Hum? Kazle Bimbledan a vy. Vys? Ještě někdo? Kazle Bimbledan, hum a vys. Kazle Bimbledan? Hum a vys. Dobře. Hum? Má dvě. Sir, někdo, Lurmer. Vys? Co já bych, někdo, bez tak si to sad jeden z nich zabere. Kazbo, ale to asi byl špatný kazbo, aspoň myslím. Můžu se podívat. Jo, to je pravda. Kazble Blimbledan. Tak jo, co ty je? No. Cherryville, Wedundlin. Her? Use? Inkubar, Fixilo. Fel. Kde má Kazble Blimbledan? Ježišmarja, já to než najdu. To než najdu zase. Tam jako je to nová. Jo, furt. Ano, schován. Tak jo. Kazble Bimbledan má dvě, nevím. Takže populace. To je hodně zajímavý, jako já vůbec nevím. Tady má postel. To znamená, že někde má druhý, kde evidentně chodívá spát úplně zbytečně. Takže já to musím procházet znova. No to je... Ještě se podívám, kdo mu koho mám vlastně v armádě. Fes je v armádě. Kel je v armádě. Din a Azmali je poslední. Flo a Vhys. To nikoho si nepamatuju. Kel. Kel. A Fes ještě. Kazble Bimbledan. Sir? Nikdo? To jsem si odnastavil. Co? Tak hod? Jo, to jsem taky odnastavil. Lurmera. Ničí. Kazble něco. Ničí. Ničí. To na mě vážně dojímá. Že to dám tady po druhý a nemůžu to najít. Nikde to není v žádném seznamu. Aspoň co já vím. Fel, jo, to bylo Kel, pletu si Fela a Kela. Fixilo. Jus. Rufus. Her. Mudle Dundlin. Cherryville.
Tady nikde nemá žádný druh. Možná jsem mu dal druhý někde nahoře. Tady mezi těma, což je taky možné. Hunkel, Fist. Tudor, Skynery, Fest. Azleli, Tin. Kazlo mi dám, ano, to je ten důvod. Nevím, proč ne. Lo. Tak jo, tak se na tom tady, tady je to hotový. Takže další pochodně. Sem a sem. Další schody. Tak a to bude vypadat blbě. Když jsem dal takhle sem. Udělat. Cook terrain, dig. Stairs down. Jedno, raz, dva, tři, čtyři. Dobře, terrain. Aha, to taky nemůžu dát, dokud to nevykopou. Nebo to můžu dělat takhle, ale dvě políčka. Ježišmarja. Jak to, že nemůže najít cestu? Čtyři to byly, doufám. Co vám cestu zablokovalo? Po něčeho se tu blokuje cesta. Haleluja. Tak jo, já to tady uložím a ukončím. Nevím, na jaký jsem teď úrovni, ale brzo se dostane tam, kde se budou obývat nepřátelé a některý se docela tuší, ale my potřebujeme kovy. Kovy z kanálu Gameball.cz. Ne, tyhle kovy ne.